Tak, dobrý den, nebo spíše dobrý večer, vážení kolegové. Vítám vás na webináři, který se jmenuje Zpětná vazba pomocí ICT. Já bych se asi rád na úvod nejdříve představil. Mé jméno je Libor Klubal a pracuji momentálně jako učitel na základní škole Štítina. Tam mám částečný úvazek a druhá část mého úvazku je na Pedagogické fakultě Ostravské univerzity. A v další míře se věnuji právě lektorování zajímavých nástrojů, které nám jako učitelům můžou nějakým způsobem pomoci, které nám usnadní naši práci a zefektivní naši práci. Ta dnešní část se tedy věnuje zpětné vazbě a malinko ten obsah toho webináře měl být trošku jiný, protože jsme ho plánovali v době, kdy situace ve školách byla úplně jiná. Takže já předpokládám, že spousta z vás už nástroje, které tady budeme ukazovat, což je Socrative, Nearpod, Kahoot, jste třeba už zahlédli. Takže já je samozřejmě představím i pro ty, kteří je neznají, ale budu se možná malinko věnovat jejím funkcím, které nejsou tak úplně na první pohled viditelné a můžeme nad nimi trošku zauvažovat. Takže já bych přešel k vlastnímu obsahu a tím je tedy zpětná vazba. Co vůbec s tou zpětnou vazbou myslíme? Ono typicky nás napadne zpětná vazba, že je to nějaká písemka, nějaké ověření nějakých znalostí, což samozřejmě je docela zásadní věc, ale zpětná vazba je věc, kterou získáváme i třeba v hodině. Pouhý dotaz, rozuměli jste mi, chápete, co vám vysvětluji, i to je zpětná vazba. A to znamená, je to vlastně jakékoliv získání nějaké informace od žáka směrem k vám a na základě toho, co vy získáte od toho žáka nebo od všech těch žáků, vlastně potom upravujete ten svůj výukový proces. Takže tím se myslí ta zpětná vazba, no a my se na ně teda podíváme. My se budeme v rámci tohoto webináře věnovat zejména nástroji Socrative, ukážeme si, co umí a jak ho lze v hodinách využít, ale podíváme se i na další nástroje, kterými je Nearpod, což jsou nějaké interaktivní prezentace, no a částečně podle času taky, který nám vyjde, ono těch 45 minut není úplně mnoho, tak zkusíme nakouknout i pod pokličku nástroje Kahoot. Všechno jsou to webové aplikace, to znamená, že pro jejich běh potřebujete připojení k internetu a jakékoliv zařízení, které k tomu internetu je připojeno, to znamená počítač, tablet, mobilní telefon. Je to tím pádem nezávislé na platformě, je jedno, jestli pracujete na iPadu, na androidním tabletu, na klasickém stolním počítači, to už je úplně jedno, jediné, co potřebujete vždy, je tedy adresa webové stránky. No a zásadním je, že jako učitel, pokud chcete tyto nástroje používat, tak vždy potřebujete nějaký účet, vy jako učitel. Všechny tyto tři nástroje, které si ukazujeme, mají společnou vlastnost v tom, že žáci žádný účet nepotřebují a žáci pouze potřebují od vás jakoby jednorázové nějaké přístupové informace, buď je to název místnosti, nebo je to číslo prezentace, nebo je to PIN do Kahootu a ti žáci se opět přihlašují pomocí nějaké internetové stránky nebo mobilní aplikace, je to zase úplně jedno. Pro každý tento nástroj, ať je to Nearpod, Kahoot nebo Socrative, si musíte zřídit tedy učitelský účet. Já to nebudu tady úplně v rámci toho webináře celé procházet, protože to zřízení účtu je jednorázové, navíc než už na internetu koluje velké množství ukázek, návodů v češtině, jak ty účty si zřídit. Pokud máte účet Google, tak ve všech třech nástrojích ho vlastně můžete využít k té registraci. Já jsem si tady jenom připravil pár fotografií, když třeba registrujete účet v Socrativu, takže vlastně vždy, a to se týká všech tří nástrojů, vám nabídnou nějaké verze, které jsou buď zdarma nebo placené. Já u všech tří nástrojů budu hovořit o nástrojích, které jsou zdarma, takže tady jenom třeba ukazuju, že vlastně v Socrativu kliknete na Sign Up, dávám to na výběr verze,
zadáváte, vyplňujete své jméno, e-mail, vždy je to registrováno na nějaký e-mail. A u toho Sokrativu pouze bych upozornil na jednu věc. V průběhu registrace se vás to ptá na jméno školy, na které pracujete. To se týká škol, které mají se Sokrativem smlouvu. Vy tady vybíráte položku, že škola není v tomto systému registrována, pak pouze zadáváte nějaký název své školy. Je to nedůležitá informace, takže tam můžete napsat cokoliv a pokračujete. V rámci registrace ještě jednou potvrdíte, že chcete učit zdarma a vstupujete do rozhraní Sokrativ. Já tyto návody mám popsané i třeba na svých webových stránkách iPad2třídě.cz, takže tam si třeba můžete celý ten proces té registrace projít. Já se jim nebudu už dál zdržovat a přejdu přímo tedy k tomuto nástroji. Pokud se do toho nástroje přihlásíte, což provádíte tlačítkem Login, tak se vlastně přihlásíte tím účtem, který jste si zřídili. Já se ale v tuto chvíli přepnu na další obrazovku, protože aby to vysvětlování, to, co vám tady ukazuju, dávalo smysl, tak je dobré, abyste viděli, co vidí učitel a co vidí žák. Takže já jsem si teďka tady vlastně pustil dvě okna internetového prohlížeče. Tady to, které je vlevo, to je ten učitelský, a tady vpravo, to je ten žák. Prozatím začínáme stejně. Oba, jak učitel, tak žák, jsme na úvodní stránce www.sokrativ.com. Já se tady v tuto chvíli přihlásím a vidíte, že mi to dává na výběr, jestli jsem učitel nebo žák. Já se tady přihlásím jako učitel. Tak ono si to už moje přihlášení pamatuje, takže už jsem nemusel zadávat jméno a příjmení, a, nebo teda e-mail a heslo. A vidíte, že jsem vstoupil do nějakého rozhraní, nějaké té obrazovky. Důležité, co tady je v tom Sokrativu, je název místnosti. Název místnosti je to, co potřebují ti vaši žáci. To znamená, to je ta informace, kterou ti žáci budou při tom svém přihlášení zadávat. Podívejme se na to hned, jak to funguje. Takže teď se přepínám do levého okna a vystupuji tady v roli žáka. Takže já v roli žáka tedy kliknu na Jin a řeknu, že jsem student. A vidíte, že se mě to zeptá na název místnosti. Já tady zadám název místnosti, kterou vidíte tady vpravo nahoře, a připojím se jako student. Vidíte, že v tuto chvíli je tady napsáno, že máte počkat, nebo vy jako žák máte čekat, jasně. Takže já jako učitel se přepínám zpět a jako učitel se teď můžu rozhodnout, co vlastně můžu dělat. Pokud už ten nástroj Sokrativ znáte, my už jsme ho tady v rámci jednoho krátkého webináře představovali velmi v rychlosti, tak vlastně tušíte, že to je nástroj pro nějaké vypracovávání testu. To je ta jeho primární funkce. Vy ho ale můžete využít i trošku jinak. Vy ho můžete využít i jenom k tomu, že získáte okamžitou zpětnou vazbu z výuky. To znamená, mám ve třídě 25 žáků a chci se jich zeptat na nějakou věc. Třeba, jestli je pravda, že cyklus v algoritmizaci znamená opakování. Já to takhle jenom řeknu a chci, aby mi odpověděli pravda, nepravda. Já si tím pádem tady můžu z těchto tří otázek vybrat. Každý žák má před sebou svůj tablet, mobil, počítač, je to úplně jedno. Tak řeknu, že dávám true, false a vidíte, jakmile já jsem na to klikl, tak žákovi se tady objevilo, že může dát pravda, nepravda. A já jsem dal takhle do placu v té třídě nějakou tu otázku. Je pravda, že cyklus je opakování? Je to pravda? Oni kliknou na true, submit answer, a vy tady vidíte okamžitě ten výsledek. To znamená, můžete zareagovat. Je to obrovská výhoda v tom, že když byste se takhle zeptali 25 žáků, tak vám neodpoví všichni, nebo odpoví vám pár, nebo ty, které vyvoláte. Ale tady vlastně vy vidíte, tady kdyby těch žáků bylo přihlášených víc, tak byste viděli i to číslo, viděli byste, kolik jich odpovědělo. No a kdybyste chodili mezi nimi, tak byste viděli, komu už tam bliká tady tahle ta ikonka, což znamená, že už odpověděl, a takhle vlastně donutíte odpovědět úplně všechny. Takhle můžete vybrat jakoukoliv otázku. A docela zajímavá záležitost je tady tahle ta short answer, což je vlastně otevřená otázka. Takže vy třeba řeknete, opět se můžete zeptat na něco, takže třeba se zeptáte, jak se jmenuje programovací nástroj, v kterém se učíme teď programovat. A dejme tomu, že pracujeme ve Scratchi. A já jsem tu otázku jenom řekl, já bych ji tady samozřejmě mohl napsat, jak se jmenuje a tak dále, nebudeme se tím zdržovat. Kliknu na start
A vidíte, že zase se tady tomu žákovi objevilo, že může odpovědět. Takže on chytře odpoví, že je to Scratch. Vy tady vidíte ten výsledek a opět na to můžete nějakým způsobem reagovat. I tohle je zpětná vazba a i tohle ten nástroj Socrative umí. No a samozřejmě ten třetí typ otázky, který tady je multiple choice, to znamená uzavřená otázka, tak vy dáte na výběr A, B, C, D, E. Opět vy tady nic nevyplňujete, jenom řeknete Ačko znamená něco, Bčko znamená něco, žák může odpovědět, třeba Bčko přihlásí. A vy tady vidíte tu zpětnou vazbu. Tady samozřejmě díky tomu webináři my nemůžeme úplně si to vyzkoušet naživo. Kdybyste seděli se mnou ve třídě, tak byste si to zkoušeli a viděli byste tady, že vám tady vyskakuje velké množství odpovědí. Ale myslím, že jako každý učitel si tohle dokážete představit. Tak ve chvíli, kdy dám finish, tak jsem skončil s takovou tou rychlou přípravou, to znamená, to byla aktivizace žáku na začátku hodiny, ale zároveň jsem si zjistil, co umí a co neumí a můžu podle toho nějakým způsobem tu výuku trošku upravit, můžu podle toho zareagovat. Ta hlavní část ale samozřejmě toho nástroje je, že si tady můžete vytvářet nějaké testy. A teďka na chvilku si to okno zvětším, protože teď toho žáka tam úplně nepotřebujeme. Tak a rozbalil jsem si nabídku a ta nabídka těch testů se objevuje tady pod tou záložkou Quizzes. To znamená záložka Quizzes, vidíte, ona je tady. Buď když je to okno malé, to znáte, tak se vám to někde schová do nějaké nabídky, jako se mi to schovalo tady. Když je to okno dostatečně velké, tak se mi to rozbalilo a vidím tady ty záložky. No a tady pomocí záložky Quizzes si tedy můžete vytvářet jednoduché testy. Mně se ten nástroj osobně líbí v tom, že to vytváření testu v tom je velmi, velmi rychlé, že nemusíte vyklikávat nějaké velké množství možností, nabídek nebo něčeho takového. Takže když se rozhodnu, že chci udělat jednoduchý test, tak použiju přidat quiz nový, tady si ho nějak pojmenuji, to znamená třeba základy programování. Jediné, co vlastně dělám, je, že postupně říkám, z jakých typů otázek má být ten můj test složen. Takže my už jsme všechny ty otázky viděli. Já jsem vám je představil právě v rámci toho úvodního představení toho nástroje pomocí té aktivizace. No a vy teďka si řeknete, tak výborně, tak já bych jim dal na výběr, že se jich třeba zeptám. A teď mě nic nenapadá. Já tady dám označ správnou odpověď. Je to úplně klasická otázka uzavřená, kde ti žáci vybírají z A, B, C, D. Označ správnou odpověď. Co je to plus? Tak a teď tady dáme podmínka, opakování, počítání a už nevím, tak tady tu možnost vymažu. Je to úplně, myslím si, že si každý dokáže představit, jak to tady vypadá. Teď, kdybych se rozhodl, že tam ještě přidám nějakou možnost, tak tady to napíšu, že je to kreslení, tak jsem jednoduše přidal pomocí toho pluska. Můžete jich tam přidávat hodně, já jsem zkoušel, šlo mi jich tam asi 15 a pořád to ještě šlo dál, asi už je zbytečné tolik dávat. Pokud chcete vyhodit, tak už jste to viděli tady tím křížkem, že to tady mám, že můžu vlastně vymazat nějakou tu část. Důležité samozřejmě je to, tvoříme nějaký test, tak aby ten test fungoval, tak vy musíte označit, která z těch odpovědí je správná. To znamená, cyklus je opakování, takže to označím tady a potom vlastně ten test se i vyhodnotí. Vy tady můžete označit i více správných odpovědí, ale pozor, v případě, že tohle uděláte, tak stejně tak i ten žák musí obě tyto odpovědi označit. Neumí to udělat, že by to třeba přidalo půl bodu nebo třetinu bodu. To skutečně ne. To znamená, volte spíše otázky, které jsou jednoznačné a prostě se odpoví přímo tady, jak to vlastně je. V rámci té otázky můžete přidávat i obrázek. Vidíte, je to tady takováto ikona, kde jednoduše kliknete a najedete do svého počítače a jednoduše v tom počítači prostě vyhledáte obrázek, který tam dáte. Já tady mám připravenou mapu Evropy, která se k programování nijak nevztahuje, ale je to jenom ta ukázka toho, že to tam takto vlastně můžu vložit. A to je celé. Takhle jsem tu otázku vytvořil, potvrdím. Když si přidat další otázku, tak vidíte, že mi to tady zase dole nabídlo, co tam můžu dát. Takže já použiji třeba short answer, to je otevřená otázka.
U té otevřené otázky se musíme maličko zamyslet nad tím, jak ten systém to bude vyhodnocovat. To znamená třeba, jak se označuje proměnná u cyklu. A chtěl bych, aby mi ten žák odpověděl, že se jedná o takzvanou řídící proměnou. Nějaký pojem, který by měli znát. A protože víte, že otevřená otázka funguje tak, že ten žák tam na klávesnici cokoliv vyťuká, tak já musím předpokládat, co on tady vlastně může vyťukat. To znamená, v ideálním případě mi napíše tady tohle. Ale on mi může napsat i tady tohle. Případně může použít i velké písmeno. Nebo to bude pravý programátor a bude psát bez diakritiky. Tady vidíte, že aby to vyhodnotilo všechny ty možnosti, tak vy tady musíte vlastně vypsat všechny možné varianty, které vás napadnou. Nebo spíše, které napadnou toho žáka. To znamená, je dobré třeba tady dát nějakou doplňující informaci, odpověď jedním slovem, piš malými písmeny, a tak dále, a tak dále. To jsou věci, které časem získáte tady jakoby ten cit pro to, co ten žák může odpovědět. Nakonec to znáte, když vám píšou nějaké odpovědi do testů, tak asi si to dokážete představit. Opět jich tady můžete přidávat i víc těch možných odpovědí, nebo je můžete mazat. A stejně jako už jsem vlastně naznačil, rozpoznává to i velikost písmen. Takže i tohle na to je potřeba brát ohled. Tak, já jsem tady vynechal tady tuhletu část, která tady je to nějaké explanation, vidíte, že je to nepovinná část a je to část, která se zobrazí poté, co, když ten žák odpoví, tak se mu tady zobrazí nějaké vysvětlení. Není to reakce na to, když odpoví ano, že to něco řekne, když odpoví ne, že to něco řekne. Je to spíše takové povídání. Tady k této otázce by se hodilo třeba něco ve smyslu. Takové proměnné se říká řídící, protože díky ní se řídí průběh celého cyklu. Nějaké takové to povídání. Tak, true false je úplně stejné, nebudu už ukazovat, protože je to jasné, prostě zase napíšete a zvolíte. Tohle je celé. Tady víc u toho vlastně nevymyslíte. Tady... Kdo zná trošku Sokraty, tak si možná všiml, že to rozhraní je jiné, než bývalo. Je ta aktualizace proběhla teď v poslední době a objevily se tady nové věci. Objevily se tady věci, že když chcete editovat, dáte tušku, což tady ale bylo, ale objevil se tady obrázek, který je možno připojit i k odpovědi. Ale to funguje pouze v placené verzi, takže nefunguje to pro verzi bezplatnou. Tak, pokud máte celý test vyplněný, tak ho ukončujete pomocí tlačítka Save and Exit. Ale předtím, než to udělám, tak tady upozorním na jednu věc. A to jsou tady ty šipky. Vy můžete ještě přehazovat pořadí otázek. Upozorňuji na to, protože o tom budu za chviličku ještě mluvit, protože my ten test totiž můžeme použít i jinak než test. Můžeme ho použít k vedení hodiny. A tam už to pořadí těch otázek dává smysl. Tak jenom, když byste chtěli tu otázku přehodit, tak ji prostě kliknete tady tímhle tlačítkem nahoru dolů a samozřejmě je tady popelnice, že byste ji mohli vymazat a je tady tlačítko na skopírování té otázky, pokud je hodně podobná a vám se to nechce všechno vypisovat. Ale tady je to ta změna toho pořadí. Tak, já celý test uložím, takže pomocí tlačítka Save and Exit mám test uložený. No a nyní přichází na to, že ho budeme spouštět. Spouštění probíhá tady na té úvodní záložce Launch, to je ta úvodní obrazovka, z které jsme spouštěli i tady ty rychlé otázky, ale my teď budeme spouštět kvíz. Zeptá se nás to, jaký kvíz chceme spustit, takže já ukážu ten kvíz Základy programování. Mimochodem, jenom aby jsme viděli, celou dobu, co my tady pracujeme, tak vidíte, že tomu žákovi tady pořád bliká ta ikonka, která mu ukazuje a říká, čekejte na aktivitu učitele. Takže ten žák čeká na to, dokud já se nerozhodnu, že mu tady nějaký ten test spustím. Tak, a já mu pustím tenhle ten test. To znamená, vybral jsem Základy programování, klikám na tlačítko Next. A teď je taková důležitá obrazovka. Já jsem v tom minulém webináři tak jako proletěl. A teď bych se chtěl věnovat trošičku víc, protože tady opravdu nejde úplně jen o to obyčejné testování. Takové to obyčejné testování pouštíte nejčastěji pomocí tady té prostřední nabídky Open Navigation, což znamená, že tomu žákovi se zobrazí všechny otázky a on mezi nimi může přeskakovat. Nakonec pojďme se na to podívat, jak to vypadá.
Já dám Open Navigation. Tady vidíte vždycky, když vyberete nějakou tu možnost, popíšeme si je postupně, tak se tady ještě může nějak ten test přizpůsobovat. Takže já hlavní možnosti, na které se často ptají kolegové, když vám budou žáci sedět vedle sebe v lavici, tak aby neopisovali, tak vy můžete zamíchat pořadí otázek a pořadí odpovědí. To znamená, otázka 1, otázka 2 bude jinak a tady volba A, B, C bude jinak. Takže každý ten žák bude mít ten test maličko upravený. No a tady, že se mu na konci ukáže jeho výsledné skóre, jak si vlastně vedl. Tak, to tady trošku stáhnu, aby jsme teda viděli, co se vlastně stane, když ten test odstartuju. Já ten test odstartuju. Všimněte si okamžitě, žáci, kteří jsou přihlášeni do místnosti Klubal 1, 2, 3, 4, tak se jim tady spustil test. A ti žáci musí zadat jméno. Tak já zadám své jméno. A protože, teď zase trošku zvětším ten pohled toho žáka, abyste to viděli. A protože jsme fungovali v rámci toho Open Navigation, nebo zadali jsme ten test jako Open Navigation, tak vidíte, že tomu žákovi se tady zobrazily všechny otázky. On si mezi nimi může tady přepínat. První otázka, druhá otázka. A dokonce, když odpoví, tady teďka napíše, tady budeme znalí, napíšeme, že to je řídící proměna, tak si všimněte, že já jako žák se k té otázce můžu vrátit a můžu se opravit. A všimněte si, možná jste si všimli i tady pod tím, že i když já teprve vyplňuju, tak tady jako učitel já vidím průběžné výsledky. To znamená, já můžu klidně během toho, co ten žák ten test píše, tak ho můžu upozornit na to, že udělal nějakou chybu, že by se měl třeba opravit, že by se měl ještě zamyslet, že má ještě čas. To je ta zpětná vazba, kterou vy získáváte i hned během toho psaní toho testu. To znamená, to je to, zase to je ta přidaná hodnota. Takže já třeba jsem řekl žákovi, prosím tě, zamysli se ještě trošku nad tím, co to je ten cyklus. A aha, vlastně jo, ono to bylo to opakování. Tak a ve chvíli, kdy to má, tak dá finish quiz. Tato operace je nevratná, pozor na to. To znamená, teď ten žák odpověděl, vidí, že úspěšnost má 100%, odpověděl, má 2 body ze 2, OK. No a tady mu zase se rozblikalo, že má počkat. A učitel vidí, že žák odpověděl, což pozná tady podle té fajfky, která se tady objevila, a vidí okamžitě ten opravený výsledek. Neexistuje možnost, jak to teď vrátit zpět. V tuto chvíli už ten žák odpověděl a není možné, aby třeba jste mu to vrátili nějakému dopracování. Tak, všimněte si taky, co je důležité. Když vám v Socrativu běží nějaká aktivita, tak vám tady u toho results bliká tady ta ikonka. Protože vy můžete v té své místnosti pustit jenom jednu aktivitu. To znamená, nemůžete pustit jeden test a druhý test třeba pro ty, co už jsou hotoví. Na to byste potřebovali druhou místnost, ale to je zase záležitost placené verze, takže tady to udělat nemůžete. Takže jenom upozorňuji, že když vám tady tohle to bliká, tak v té místnosti pořád ta aktivita běží. Abych tu aktivitu ukončil, tak já jako učitel klikám na tlačítko Finish, OK, v tuto chvíli aktivita skončila. Vidíte, že dokonce tady to results šedlo, už tady nic nebliká. A já jako učitel se teď můžu vrátit tady k nějaké analýze toho, jak ten celý ten test dopadl. Tak, tohle je jasné, tohle to už jste možná znali, tohle to už jste někde viděli. Ale já bych se chtěl podívat ještě jednou na to spuštění toho kvízu a podíval se na to trošku v jiném režimu. Já teďka vyberu trošku delší kvíz, mám tady připravený test na racionální čísla. A já ten test teďka použiju v režimu teacher-paced. Teacher-paced znamená, že já jako učitel budu ty otázky posílat na ta žákovská zařízení. Já ten test, který mám připravený, nebudu tak úplně používat na test, ale já ho budu spíše používat na to, že tím povedu hodinu. V podstatě to bude taková prezentace, ale ta prezentace vždycky začne nějakou otázkou. Já si udělám přehled o tom, co ti žáci o tom ví a neví. A buď se budu věnovat rozboru, anebo pojedu dál. To znamená, je to taková efektivnější hodina. Já dopředu předpokládám, že by něco měli umět, vyzkouším si to a když to umět nebudou, tak jim to rychle dovysvětlím. Podívejte zase, jak to vypadá. Teacher paste, budu chtít od žáku jména, ale nepoužiju tady to zamíchání, protože já jsem si ty otázky nachystal v nějakém pořadí. První, druhá, třetí. Tak jak tu hodinu chci vést,
No a byl bych rád, kdyby v tom pořadí mi to fungovalo a zároveň na konci nebudu ukazovat skóre, protože mě tak ani nejde o písemku, ale jde mi o to vedení té hodiny. Takže teďka jako učitel nastartuju. A vidíte, že zatímco předtím jste tam viděli jména žáků, tak teďka se vám tady ukázala první otázka. Takže vy jako učitel teďka vlastně čekáte, až vám žáci vyplní jména. Takže já si tady vyplním to své jméno, budu tady mít teda jenom toho jednoho žáka. A vidíte, že tomu žákovi se okamžitě tady objevila nějaká otázka. Kdybych tam měl těch 25 žáků v té třídě, tak všem 25 se to tam ukáže. No a já teďka jako žák si přečtu, že číslo je vlevo, tak já nevím, tak já zkusím třeba takhle a dám odpovědět. Tak. Učitel nevidí v tuto chvíli hned ty výsledky. Je to proto, aby když to promítá, aby ti žáci nebyli ovlivněni. Ale vidím, že už ten jeden žák odpověděl. Takže jakmile mi odpoví všichni, tak kliknu na to, jak jsme si vedli. Tady se mi ukáže statistika. Kdyby nás tady bylo připojených víc, tak bychom viděli, kdo a kolik jak odpověděl. No a kdybych viděl, že to číslo červené je výrazně špatné, tak bych se mohl tomu věnovat. Mohl bych tu otázku rozebrat, mohl bych si o tom povykládat s těma dětskama a zjistím vlastně, co jim nejde a můžu pokračovat dál. Já dám ale next. Další otázka. Opět žák nějakým způsobem odpoví. Odpoví tady. Já jako učitel vidím, že to všem šlo. A takhle můžu, třeba tuhle otázku si řeknu, tak tomu se dneska věnovat nebudeme, přeskočím na další otázku a takhle vlastně vedu tu hodinu. Tímhle způsobem já určuju tempo té výuky a získávám okamžitě během výuky tu zpětnou vazbu, jak to vlastně celé bylo. Opět tlačítko finish, OK, a tím jsem ukončil celou tu práci, vidím tady všechny ty výsledky, vidím, jak to celé bylo a hodinu jsem nějakým způsobem odvedl. To znamená, to je jedna možnost, jak využít Socrative k získání zpětné vazby během výuky, ale ono tady existuje ještě třetí možnost. Všimli jste si, že když jsem dával spustit kvíz, vybral jsem si jaký kvíz, použiju teďka třeba základy programování, dejme tomu nějaký připravený, a teď se budu věnovat tady té první volbě, instant feedback. Instant feedback znamená, že ten test pojede zase první, druhá, třetí, čtvrtá otázka a ten žák, když odpoví, tak už nebude moci se vrátit. Tohle to je věc, kterou můžete využít třeba k tomu, že ten test necháte spuštěný třeba odpoledne a ti žáci si ho pak můžou doma vyplnit jako domácí úkol. Můžou si vyzkoušet nějakou svoji přípravu. Zase, abyste viděli, jak to vypadá, já to pustím, dám start a jako učitel klidně odcházím. Úplně klidně to můžu zavřít, tady tohle. Nemusím to být spuštěné a kdykoliv se potom někdy později přihlásím k tomu tady tohle rozhraní, k tomu Socrativu, tak uvidím tady results, kliknu na ty výsledky a tady se dostanu. Ale žák, který přijde domů, vyťuká Socrativ.com a zadá název místnosti, tak mu tady vyskočí tady, že má zadat jméno. Teďka mu tady vyskočí, jo, to je ten test, který jsme si vlastně připravili, tak mu tady vyskočí první otázka. On se nad tím zamyslí, no, tak asi je to nějaké počítání, dám. A vidíte, že mu to označí, že odpověděl špatně. Aha, OK, tak tady to už jsem se naučil, to je řídící proměna, submit, OK, výborně, hotovo. Ten žák to může ale opakovat, kolikrát chce. Já se teďka odhlásím v roli toho žáka. A vidíte, že když tady znovu zadám název té místnosti, to znovu zadá, že můžu tady tohleto projet. A já si ten test můžu procvičovat, jak dlouho chci. Teď už to budu mít správně. OK, tady opět napíšu řídící proměna. OK, OK. A vidím, že už jsem to celé projel. Já jako učitel vidím, že jsem si to zkoušel dvakrát. A vlastně donutil jsem toho žáka si to projít i doma v rámci nějakého domácího úkolu. Takže to je opět nějaká zpětná vazba. Zároveň vidíte, kdo se připravuje, kdo se nepřipravuje. No a mimochodem teď v režimu vzdálené výuky, online výuky, to vlastně můžete takto žákům nechat klidně spuštěné a žáci můžou pracovat. Problém samozřejmě je to, co už jsme si říkali, že vám může běžet v jednu chvíli pouze jedna aktivita. Tak, já to tedy ukončím, tu aktivitu, OK, a vrátím se zpátky
ke kvízům. Ještě jedna taková drobnost. Pokud třeba vytváříte nějaké kvízy s kolegy a chcete si je vyměňovat, tak je to možné, protože možná jste si všimli, že když já tady mám nějaký kvíz, takže třeba ťuknu na ty racionální čísla, tak ty kvízy tady mají nějaké označení. Označení SOC a pak je tady nějaké číslo. Pokud vy od nějakého učitele takovéto číslo získáte, tak ho jednoduše naimportujete do svého účtu. Takže tady, jak my jsme dávali add the quiz a bylo tady import, tak teda create new jsme dávali, tak my můžeme dát ten import. A vy tady napíšete nějaké číslo testu, které vám někdo předá. Já tady bokem jedno takové číslo napsal, takže ho tady teďka opíšu. Vy ho potom tady v tom záznamu uvidíte, takže si ho klidně můžete zkusit taky. Tak import. A vidíte, že v tuto chvíli se mi tady natáhl test základy počítačových sítí. Je u něho označení, že to je kopie. No a já do něho vstoupím a můžu si ho tady libovolně přebrat, upravit. Třeba u některé otázky bych si řekl, tohle já jsem s nimi nedělal, tak tu otázku vymažu, takže ji tam nechci mít. Nějak si to přejmenuju, dám save and exit a vlastně tímhle způsobem si můžeme s kolegy vyměňovat testy a kvízy. Na internetu jsou občas i dohledatelné některé kvízy, které někteří kolegové dali k dispozici. Tak, tohle to byl Socrative, takový trošičku mírně rozšířený pohled. Hlavně to bylo o tom, že jsme si ukázali, že to není jenom o přímém testování v hodině, ale že to je i o získání zpětné vazby ve výuce. Já jsem ale slíbil, že se podíváme i na jiné nástroje. A ty jiné nástroje, jedním z těch nástrojů je nástroj Nearpod. Nástroj Nearpod, tomu se říká interaktivní prezentace a je to, přesně to odpovídá tomu slovu, je to prezentační nástroj, do kterého si můžete nahrát nějakou prezentaci, klidně třeba v PowerPointu nebo Google prezentaci, ale doplníte ji o nějaké interaktivní prvky. Já tady mám opět zase ten režim, kdy vidíte tady okno učitele. Já už teď nebudu přesně ukazovat, jak si zřídíte účet, protože to bychom skutečně v tomhle čase nezvládli. To znamená, jsem tady přihlášený v Nearpodu, ale zase je to velmi jednoduchá registrace. Opět vám ukazuji účet, který je zdarma a mám tady už nějaké připravené prezentace, které mám pro žáky pro výuku. Tady vedle je opět okno žáka. Vidíte, že zase začínáme všichni na stránce nearpod.com, ale buď se přihlašuji jako učitel, anebo se přihlašuji jako student. Tak, já ale nejdříve jako učitel musím nějakou tu interaktivní prezentaci spustit. Já jsem si tady připravil jednoduchou interaktivní prezentaci, opravdu, která má jenom jeden snímek a já jsem si ho připravil právě proto, abych vám ukázal, co ten Nearpod má navíc, třeba proti tomu Socrativu. Já jsem si tady připravil prezentaci, kde se budu s žáky bavit o Scratchy, to znamená, už nějak programujeme, něco už umí, ale já bych chtěl zjistit, jestli umí číst kód. To znamená, já bych chtěl, že jim promítnu kousek programového kódu a ti studenti nebo žáci by měli odhadnout, co vlastně ten kocour nakreslí. Což pomocí Socrativu byste neuměli udělat. Tam se dá jenom odpovídat ABC, nebo dá se tam něco napsat na klávesnici, ale tady to umí i kreslit. A teď se podívejte, jak to vypadá. Já mám tady připravenou tedy prezentaci a pustím ji v režimu Live Lesson, což je ta funkce, která je zdarma. Tak chvíličku počkáme, jak se mi to spustí. Tak, teď mě to malinko zklamalo. Možná já jsem to měl dlouho připravené, já se přihlásím a odhlásím, přihlásím se znovu. Tak, ještě jednou, to znamená, přihlásím se jako učitel ke svému účtu a doufám, že proběhne všechno tak, jak má. Tak už to funguje výborně. Takže pustím Nearpod v režimu živé lekce, to znamená, je to ta chvíle, kdy já budu s žáky tedy nějakým způsobem programovat, budu jim něco povídat, budu s nimi komunikovat. Já si tady opíšu ten kód. No a teď jako tohle to promítáte, nebo to samozřejmě žákům můžete vložit jako odkaz. Vidíte, že je tady napojení na Google Classroom, to znamená, můžete jim vložit tu prezentaci i sem, přímo jako s odkazem. Ale já tedy jako
student, jako žák, se přihlásím tady k lekci a když kliknu na to tlačítko, tak to po mně bude chtít ten kód, takže já ho tady zadám. Tak. Tak a podívejte, jak to vypadá. Opět to, co tady je, já musím zadat nějaké své jméno a připojím se k lekci. Jako učitel mám tady k dispozici prezentaci, kterou jsem si připravil a kterou těm žákům promítám. Tady teď jde o to, že já vlastně jako učitel, když budu promítat, vidíte, že když já něco přehodím anebo přehodím zpátky, tak vlastně ovládám obrazovky těch žákovských zařízení. Pokud se s žáky domluvíte na online výuce, to znamená, domluvíte se, že v nějakém čase budete někde, oni se přihlásí tady podle toho kódu, tak vy vlastně můžete prezentovat, můžete jim takhle tu prezentaci spouštět. No ale co je důležité, já právě tady jsem jim dal takovýto úkol. To znamená, já jako učitel jsem tady vložil možnost, že ten žák tady vidí nějaký kód. A já bych chtěl, aby ten žák ten kód přečetl a nakreslil mi tady, co asi vznikne provedením tohoto kódu. Takže tady mám cyklus, tady vidím, že to nakreslí čtverec a teď tady úhel 45 stupňů. No tak asi si myslím, že by to mohlo nakreslit něco takového. Tak, jako student svou odpověď odevzdám. Všimněte si, že jako učitel, on to chviličku bude trvat, ale vidíte, že jako učitel za chviličku tady vidím, že jsem přihlásil tady něco takového. Dokonce vidím, že někdo byl aktivní a přihlásil se k Nearpodu, asi někdo z vašich kolegů, kteří tady teďka se mnou sledují. A může tady vlastně tuhletu část dát. Tohleto je proti Sokrativu zase nějaký prvek navíc, kde vy můžete od těch žáků získávat zpětnou vazbu. Skvěle. Takže a dokonce se můžeme podívat, co tady kolegyně vytvořila. A všimněte si, že já dokonce, když tady kolegyně něco nakreslila, tak já to, co ona mi nakreslila, tak můžu teďka vzít a můžu to takto nazdílet na ty žákovské iPady. Vidíte, tohle je teďka ten žákovský, já říkám iPad, ale může to být samozřejmě počítač, může to být mobilní telefon, může to být jakékoliv zařízení. Tak já jsem teďka to, co jsem od někoho z vás dostal, tak jsem vám teďka všem poslal na vaše zařízení. Tak, teď zavřu. No a dejme tomu, že úspěšnost byla 50 na 50, tak já se teďka v té prezentaci vrátím tady na začátek a zase budu, vám se zase tady promítne a kdybych tady měl nějaké vysvětlování o tom Scratchi, nějaké povídání, tak bych klidně mohl vysvětlovat, povídat a pak bych znovu vám zase pustil novou aktivitu a znovu bych vás nechal odpovídat. Ten Nearpod proti Sokrativu umí zase jednu další aktivitu. A to je ta, že já můžu přímo, teď jsem si třeba vzpomněl, že bych ještě vám chtěl znovu přidat nějakou otázku. To znamená, já jsem teďka přidal další, rovnou teď do hotové prezentace další aktivitu a ještě jednou se vás zeptám, zakresli vývojový diagram pro úplnou podmínku. Teď jsem si na to vzpomněl, že jsem se na to chtěl zeptat a nepřidal jsem si to do té připravené prezentace. To znamená, teďka takhle přidám a pouštím na ty žákovské zařízení. Vidíte, že tady, jako ten žákovský, opět má možnost kreslit. To znamená, já tady teďka zakreslím vývojový diagram pro úplnou podmínku. Tak. Tady samozřejmě to kreslení se hodí pro ta dotyková zařízení, kde se třeba s tím pracuje trošku lépe. Tak, kreslím. A máme tady barvičky, texty, vkládání obrázků. To zase už si s tím asi dokážete každý poradit. A jako učitel sleduju, co ti žáci vlastně vytváří, výborně, krásně mi odpovídají. Tohle je opět získávání té zpětné vazby od těch žáků pro tu výuku, pro to směrování té výuky. Takže to je další vlastně zase možná věc, kterou u toho Nearpodu úplně neznáte nebo úplně nevíte, nebo je to pro vás třeba nové, jak vůbec takový nástroj funguje. Já teďka se velmi rychle vrátím zpátky, takže děkuju kolegům, kteří mi pomohli tady s promítáním. Nicméně ukončím tuhletu část výuky v Nearpodu, to znamená OK, v tuto chvíli jsem prezentaci uzavřel, žákům se to ukončilo, vidíte, že tady
se objevilo, že lekce byla ukončena, to znamená, jako žák mě to vrátí zpátky na úvodní obrazovku a já jako učitel, tady, teď jsem zase jako učitelský iPad, můžu vytvářet prezentace. Já tady velmi rychle, velmi kratičce, jenom jakým způsobem vytváříte prezentaci, můžete to dělat v Google prezentacích, pak ji tady naimportovat, nebo přímo vytvářet lekci tady v Nearpodu, to znamená, já teď dám vytvořit lekci. Ale co je asi úplně nejjednodušší, pokud náhodou máte připravenou prezentaci třeba v PowerPointu nebo v PDFku, tak ji tady jednoduše nahrajete a on vám ty snímky celé vytvoří. To znamená, že spoustu té práce si jakoby ušetříte, že nemusíte úplně se tady tomuhle věnovat. To znamená, jednoduše, pokud já tady dám přidat snímek, přidat obsah, snímek, teď to vytvářím úplně z čisté vody, to znamená, přidám tady nějaký text, to znamená úvod, popis, nebudu se dopravovat, protože už se nám krátí čas, tak uložím tady ten snímek. Asi to hlavní, co nás zajímá, co v tom Nearpodu je vlastně nové, je přidávání těch aktivit. To znamená, tak jak jsem dával přidat snímek, tak dám přidat snímek, ale nepoužiju obsah, ale použiju přidat aktivitu. No a když se na ty aktivity podíváte, tak vidíte, že jsou to podobné aktivity, otevřená otázka, stejně jako v Sokrativu, kvíz, stejně jako v Sokrativu. No ale tady je ta aktivita Draw It, kterou jsem vám ukazoval, je tady anketa, kterou můžete použít. V té bezplatné verzi nefungují všechny tady tyhle ty záležitosti, proto vám ukazuju ty 100%. A to je právě aktivita Draw It, aktivita quiz, aktivita Open and Question a aktivita ankety. Jenom zase pro ukázku, pokud bych tady dával ten quiz, tak je to úplně standardní quiz, jako znáte třeba, jak jsme si ukazovali v Sokrativu, to znamená jednoduše zadáte nějakou otázku, zadáte nějaké možné odpovědi, označíte, která je správná a úplně stejně to funguje. Podobně jako ten Sokrativ, dokonce to můžete omezit nějakým časem, aby ti žáci měli, nemohli odpovídat příliš dlouho, abyste si to vymezili. Tak, tohle to je to rychlé představení nástroje Nearpod, jenom v čem je jiný proti tomu Sokrativu, který jsme si tady vlastně ukázali. V rámci nástroje Nearpod můžete prohledávat i nějaké hotové věci, ale to zase je nad rámec toho, co bychom si ukázali. A protože jsem slíbil i malou ukázku Kahootu, tak já zkusím ještě rychle přeskočit na Kahoot a chci vám v Kahootu ukázat jednu věc. Když si myslím, že Kahoot v tuto chvíli už spousta z vás zná, protože na něho zase proběhly webináře, proběhly na něho nějaké školení, tak bych vám možná v Kahootu chtěl jenom upozornit na jednu relativně novou věc, která se tam objevila, a to je možnost tvořit testy. Já se tady rychle hlásím. Tvořit testy z již hotových otázek. Pravděpodobně víte, že když se přihlásíte do Kahootu, tak tady na té záložce Discover si můžete prohledat databázi testů, které už vytvořil někdo před vámi. Takže já tady dám třeba, že chci vyhledat test, který se týká programování. Programování vyhledat. A najde mi to hotové testy, které už někdo vytvořil a já se na to můžu takhle podívat a podívám se, jaké otázky tam jsou a ten test si můžu od někoho vzít. Tady je ale věc, která jde hlouběji a já můžu v Kahootu udělat i to, že když dám vytvořit úplně nový test, tak je tady možnost prohledávat obsah těch hotových testů. Je tady záložka Question Bank. A v tuto chvíli já můžu v tom Kahootu prohledávat přímo jednotlivé otázky. Takže teďka mě třeba zajímá pojem algoritmus. Vidíte, že mi to teďka prohledá všechny otázky, kde se tady tohle slovo objeví. Tady vidíte, že v tuto chvíli jsme se dostali i do cizojazyčných, to znamená, je potřeba to trošičku upravit. Tady bohužel to filtrování nefunguje tak úplně jako u těch testů, tak já použiju třeba cyklus. Informatice. Tak a co vystihuje cyklus? Super, tato otázka se mi líbí, přidám ji pomocí add a
mám ji přidanou. Takže to už bylo teďka úplně na závěr, jenom taková ukázka zase nějaké zpětné vazby a toho, jak si rychle v Kahootu sestavit test z otázek, které už někdo připravil, a bohužel už v tom čase, který máme, tady úplně nestihneme všechno ukázat. Možná jenom u toho Kahootu se zmíním. Kahoot je dobré přes těmi žáky spouštět třeba vícekrát, protože tím aktivizujete žáky, kteří by normálně nebyli úplně rychlí proti těm nejlepším. A když stejný Kahoot pustíte třeba dvakrát za sebou, tak najednou ti žáci, kteří to v prvním kole nestihli tak rychle, ale zopakovali si to, tak v tom druhém kole můžou porazit i ty dobré. A to je třeba věc, která zase v tom Kahootu je docela zajímavá, a na tu zpětnou vazbu, že ji využijete na to, co ti žáci umí, ale využijete na to, že vytáhnete i žáky, kteří úplně normálně by nebyli mezi těmi nejrychlejšími, ale tady mají možnost ty dobré porazit. Tak, takže to bylo rychlé představení tří nástrojů, Nearpod hlouběji, teda pardon, Socrative hlouběji, Nearpod, abyste si uvědomili, že má nějaké nové možnosti, zejména to kreslení, a to je asi celý obsah, který byl vymezen. Takže já se v tuto chvíli vrátím zpět na obrazovku chatu a jsem připraven odpovídat nějaké vaše dotazy. Takže zastavím sdílení obrazovky. Mohu jednotlivé testy sdílet mezi dalšími kolegy. Pravděpodobně se to týkalo Socrativu, takže ano, pomocí toho Socrative kódu a vlastně všechny testy, jak v Nearpodu, tak v Kahootu, můžete sdílet. Ukládají se data průběžně, když by učiteli spadlo? Ano, ukládají se průběžně. To je to, co jsem taky vlastně ukazoval. Vy, když se v průběhu toho Socrativu odhlásíte, tak celá ta aktivita běží dál, dokud ji neukončíte tím tlačítkem finish. To znamená, kdykoliv můžete ukončit, odejít, nechat běžet a pak se tomu vrátit. V Nearpodu se můžete znovu přihlásit k té aktivitě, kdyby náhodou se něco takového stalo. Statistiky, přehledy, zpracování. Ano, v Socrativu opět máme záložku Reports. A na té záložce Reports se můžete vrátit zpátky ke všem statistikám nebo ke všem výsledkům všech testů, které jste kdy v Socrativu dělali. Jak v Nearpodu vložit prezentaci? Skutečně jenom kliknete vložit a prostě vložíte soubor. Dokonce ho stačí jenom z plochy přetáhnout a pustit. Je to úplně jednoduché, jako když přidáváte přílohu e-mailu, tak tam prostě vložíte PDF nebo PowerPoint. Smart bohužel ne. Umí to pouze obrázky, PDF a PowerPoint, anebo integraci pomocí Google účtu. Tak, anketu v Nearpodu už teď asi tedy nestihnu, ale já na to připravím videonávod a umístím ho na své stránky. Ze případě potřeby kontaktovat můžete, když si ťuknete Libor Klubal na internetu, vyskočí vám moje webové stránky iPad ve třídě, na těch stránkách je kontaktní formulář, můžete mi klidně napsat a není problém, rád poradím, co tady všechno by bylo. Chtělo by to pokračování? Určitě, tady ty nástroje, skutečně samotný Socrative, když děláme školení a naživo, tak ho děláme 3 hodiny, 4 hodiny a nestihneme všechno. Tady je to opravdu takové třeba to uvědomění si, co všechno ty nástroje můžou zvládnout. Tak, píšu v tuto chvíli do chatu, chtěli jste, ať nám odkaz na ty své stránky, takže dávám iPad ve třídě a tam najdete kontakty nejenom na mé stránky, dostanete se tam potom přes odkazy i na stránky kolegů, kteří dělají podobné věci. Aktivity z Nearpodu z Live Lessons se vám uloží. Ano, opět Nearpod má záložku Reports, výsledky, a tam se vlastně dostanete ke všemu, co tam bylo. To znamená dokonce i z těch živě přidaných snímků, které vlastně jsem tam přidal ad hoc, že jsem teď zrovna si se rozhodl, že mi tam něco domalujete, tak všechno je tam uložené, ke všemu se můžete vrátit, všechno si můžete analyzovat. Všechno se dá stáhnout ve formě excelovské tabulky, kterou pak můžete různě vyhodnocovat. Takže tohle je obrovská výhoda, že to tam všechno je. Tak, máme tam nějaký další dotaz, případně, který vyvstal. No, já vím, že je to jakoby intenzivní tady tohle. Výhoda je samozřejmě, že si následně tady ten záznam můžete pustit. Co se týká toho Socrativu, tak určitě najdete odkazy, které tam jsou. Tak děti vidí své práce navzájem v Nearpodu? Ne.
vidí je navzájem pouze v případě, že vy jako učitel se rozhodnete, že něco nazdílíte. Tak jako jste viděli, já jsem to udělal. Někdo z vašich kolegů mi nazdílel tu věc a já jsem ji poslal zpátky. Ale ti žáci vidí vždycky jenom tu svou kartu, anebo prostě ten jeden snímek, který vy se rozhodnete, že nazdílíte. Takový ten společný náhled nevidí. Jo, takže sdílet se dá to, že já vyberu to, co někdo třeba namaloval a pošlu to na ty ostatní. A dokonce je to i v takovém režimu, že vy můžete vypnout to jméno, aby třeba, když tam dáte nějakou tu špatnou odpověď, aby se ostatní nesmáli tím jiným, že to neuměli. To znamená, že by to tam bylo. V čem nahráváte svá výuková videa, v jakém programu? Já pracuji na systému od Apple, to znamená, jak MacBook, tak iPad mají nástroje, které umí nahrávat přímo vestavěné. Takže já na MacBooku používám QuickTime, který umí zaznamenávat obrazovku, následně ho potom v iMovie trošku třeba upravuju a stříhám. Na iPadu je opět záznam obrazovky. Prostě to funguje. Já vím, že ne každý pracuje s technologií Apple, ale já jsem si ji právě vybral, protože spousta těch věcí tam už je funkčních, hotových a já nemusím vyhledávat nějaké jiné nástroje. Kromě iPadu to funguje dobře i na ostatních tabletech. Funguje. Tady ty webové aplikace, kde vlastně se ti žáci přihlásí na ty stránky a jenom odpovídají, klikají, fungují docela bezproblémově. Pokud se opravdu nejedná o Androidí tablety za 1500 korun, které jsou pomalé už z principu, tak naprosto standardní tablet, který žáci používají, nebo mobilní telefon, funguje. U mě žáci, když mě se někdy nechce tahat iPady do hodiny, tak normálně vytáhnou své telefony a v tom Sokrativu. Takové to řízení výuky, taková ta zpětná vazba, funguje to i na těch levných telefonech tady. Sokrativ je úplně pohodový, Mirpod je trošku náročnější na ten provoz, ale funguje. To je právě výhoda všech těch webových aplikací, že tam nejste závislí na těch platformách. Tak, jsou stanovené nějaké minimální technické požadavky na mobily? Úplně ne, ale pokud, samozřejmě je to zase, pokud je to mobil za 1500 korun, tak prostě on bude pomalý. To znamená, že to zobrazení té webové stránky může být pomalejší, ale že by tam byl nějaký minimální požadavek, ne. Pro dobrou funkčnost. To máte jak s telefonem, prostě, jo, některý je pomalý, některý je rychlý, ale fungovat to bude. Upřímně si nepamatuju za poslední 3-4 roky, že by mi některé dítě řeklo, že mu to na tom telefonu nejede. Jo? Stávalo se mi to před třeba 6-7 lety, že občas některé ty telefony byly opravdu extrémně pomalé. Pro ty případy jsem vždycky nosil ještě nějaké záložní zařízení. Když mají mnohdy dražší mobily než Prahové. Ano, je to někdy pravda, že ti žáci jsou na tom lépe. Je nějak omezen počet žáků. V Sokrativu ve free účtu je to omezeno na 50 žáků v jednu chvíli a v Nearpodu, teď vám nechci lhát, já mám pocit, že to číslo je buď 30 nebo 50. V zásadě vždycky to bylo tak, že jsem jakoby nebyl omezen na ten počet z hlediska normální výuky. A teď, když nad tím přemýšlím, vlastně Nearpod jsem používal i ve třídách, kdy bylo přes 30 žáků, takže v Sokrativu 100% 50 a v Nearpodu to bude 30 nebo 50. Tak tam bohužel budete muset jít do těch placených verzí, které tady to umožní. Tady už zase chápu ty provozovatele, že pokud je to takováto veliká akce, tak ty jejich servery by to nemuseli unést. Tady asi Kahoot, ten zvládne tady takovýhle přenos, ale u toho Sokrativu 100% tam v té bezplatné verzi je 50 uživatelů. Tak ještě, jestli už tady nemáme žádný dotaz, tak vám všem děkuji za pozornost. Odkaz na moje stránky jsem vám tady dal, iPad ve třídě, takže můžete. Tak, angličtina ve více třídách, potřebovali souběžnou aktivitu, ale tam by nás bylo moc. To už samozřejmě asi fakt si musíte jako vybrat. Zase ve chvíli, já třeba si Sokrativ platím v té placené verzi, protože mi umožňuje více místností a umožňuje mi třeba to, že nechám puštěnou pro nějakou třídu aktivitu a zároveň v jiné třídě živě učím a pracuje, stojí mi to za to. Oni, když se na to podíváte, tak ty částky se pohybují v řádu 100 korun.
A myslím si, že to třeba je věc, kterou použijete, ale to už si každý asi musí vyhodnotit sám, jak to bude. Teď je obrovská výhoda, že spousta těch společností vám poskytuje bezplatně na nějakou dobu ty placené verze, takže si je třeba můžete vyzkoušet, jestli vám to za to stojí potom to placení nebo ne. Tak, takže moc vám taky všem děkuji za pozornost, přeji krásný zbytek večera a snad brzký návrat do školy. Tak mějte se, naschledanou.